Markéto, běž si šlápnout do sněhu. Markéto, to jsi v nějakém nízkém, to je o ničem. Ty se nechtěl ty zpravo. Do půlky kýt. Tak já se schoval. Ježišmarja. Tak pojď, Markéto, jdem do toho, než jsme stráči, ne? Macha, Kofi se blíží, máno. Jo, právě, že jo. Ahoj. Ahoj. Kofinku, ty smrdíš jak kanál. Dovol. Tam asi kanál. Vždycky mi to ní na nos, ale víš. Dobře, já ti teď dám. To se můžu zvednout. Kofi, pojď zpátky. Ale Markéto, já se taky nemůžu zvednout. To prdele. Kofi, ježiš, Kofi, Kofi. Tak Markéto, běž. Pojď, Kofi. Šakalí! A dolče někam dole. No. Ty ahoj, to nejde úplně. Markéto, klobouk s kamizolou, teda klobouk s pérem, Luka kamizová, ale myslivec to není. Ne, to. Šakálko! Pojď, Kofi, to dokážeš. Ty vole. To hluboké, co? No pojď, rychle. A zapomeň na to, že půjdeš v mých stopách. Dělí šakal. Já nevím. Kofi, kde je šakal? Šel jsi na ty divočáky. To nějaké hlasy, nebo se možná ozvěne. Ne, tam jsou nějaký lidi, tam se něco pohybuje. Nebo je to rychlý divočák. To tam není dobrý. Já vím, já jsem slyšela. Kofi.